Čau, jsme v Peci pod Sněžkou, jede se tady poslední zastávka Bílouko, začínáme tady na týhle bedně, od tričko Vans, takže se jdem podívat, co si pro nás kluci připravili. První soutěž vyhrál Kuba Vambera, dal cap 2 do komba tady na té bedince a vyhrává tady tričko Vans. Gratulujem, ty zabil. Jedeme druhou překážku Rail v mikinu Vans, tak se jdeme na to podívat, co kluci dají. Druhým vítězem se stává Kuba Tilš, Grind Front Flip Out, vyhrává mikinu, takže já ti gratuluju. Zabil! Třetí best trick jedeme na posledním kickru, jede se o tuhle van spanken bundu, tak se jdeme podívat, co kluci udělají. Naší další soutěž na posledním skoku vyhrál opět Kuba Tilč. Vyhrává Van Spanken bundu, libovka. Kuba, doufám, že bundu užiješ dobře. Neskutečný diktát, double front flip, respekt. Best triky máme za sebou a jdeme na ollie contest o tyhle ty rukavice level. Rukavice za 75 centiáků získává tady Kuba Tilš. Gratuluju. Díky moc, enjoy. A máme tady ještě cenu pro největšího snaživce dne, tady malýho Adama, který s náma obíhal všechny překážky a snažil se všude něco dělat. Tady máš peněženku. Děkuju. A úplně nakonec tady máme cenu pro nejlepšího ridera dne, kterým se stává Kuba Tilš a získává tyhle vansový boty. Zabil. Gratuluju. Díky moc. Díky.